kurva, to jsem chtěl dneska začít. Že by hospodská? Hospodskáne. Na název zatím seru. Kurva, kdo tam včera co říkal? Měl jsem víc poslouchat a míň chlastat. Stop it!
se z postelí, lidi v noci vystřelí, koně na Mars. A poletí Eanda na Mars. Do hajzlu musím začít. Termín hoří a v paměti hovno. Ano? Kde kurva jste? Už minulý týden tu měli být. Termín hoří a vy jste kdo ví kde. Teď volí z tiskárny, jestli to nestihnem, tak jsme v prdeli. Ale mě pane nakladateli, kurva tečou peníze. Já měl spoustu problémů. Problémů, to znám, to jste mi tvrdil už před rokem. Já chci ty povídky, dal jsem je dokonce do nabídkové listiny. Víte, co to kurva já znamená? Vím, já vím, ale mě už chybí jenom poslední povídka. Podívejte, vy mě zítra brnknete, no, já to budu mít hotový, no, domluvíme si schůzku a já vám tam dám tu disketu. Dobře, tak zítra, ale neserte mě, neserte mě! Si jedno, trochu je vyhecuju a příhod bude jako sraček. Jo? Tak co? Jste hotov? No to jste hotov? Mám to, jo? Teda akorát se to trochu zvrtlo. Jak zvrtlo? Máte kurva ty no v podstatě povídky? Jo, ale... Víte co? Já to vidím tak. Vy vrátíte zálohu, já zruším smlouvu... No to ne! Mně akorát rupnul počítač. No fakt, já na tom vřel, makal jako blbec celou noc a najednou ráno prás no a bylo po něm. Ježišmarja, a máte to na disketě? No mám, ale tu včerejší práci ne, já si něco seženu, já to třeba napíšu i v ruce. No dobře, dobře, pošlu vám přenosný počítač a zítra mi ho vrátíte i s hotovou prací.
sakra. Měl bych si dát jedno, aby to líp pálilo. Dneska je vysoký datum, to mi nikdo nepůjčí. Ještě k tomu ty prokletý dluhy. Dluhy. Zastavím, skočím na pivko, dopíšu na svým, dám disketu, zbytek vokecám, seberu honorář, vyplatím počítač, vrátím a pak se teprve vožeru. Just a restless feeling by my side. Early dawning, Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning, and I'm falling. I've got a feeling I don't want to know. Nothing at all.